Osobní vlak číslo 2545 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti druhému kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Uhříněves, Říčany, Mirošovice u Prahy, Čerčany a Benešov u Prahy, pravidelný odjezd 14 hodin 10 minut. K příchodu použijte výhradně nadchod. Prosím pozor, osobní vlak číslo 2545 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Benešov u Prahy, přijíždí k nástupišti druhému kolej první. K příchodu použijte výhradně nadchod. Zvláštní expres číslo 11854 společnosti AŽD Praha ze směru Libuň, pravidelný příjezd 14 hodin 28 minut, přijede k nástupišti čtvrtému, kolej 6. Vlak zde jízdu končí. K příchodu použijte výhradně nadchod. Prosím pozor. Zvláštní expres číslo 11854 společnosti AŽD Praha ze směru Libuň přijíždí k nástupišti čtvrtému, kolej 6. K příchodu použijte výhradně nadchod.
Rychlík číslo 718 Lužnice společnosti České dráhy linky R17 ze směru České Velenice přijede k nástupišti prvnímu. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží a Praha Holešovice pravidelný odjezd 14 hodin 22 minuty. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Pozor, rychlík číslo 718 Lužnice společnosti České dráhy linky R17 ze směru České Velenice, který dále pokračuje ve směru Praha Holešovice, přijíždí k nástupišti první. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Praha Vršovice, rychlík číslo 718 Lužnice, společnost České dráhy, linky R17 ze směru České Velenice, přijel k nástupišti první. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Holešovice, pravidelný odjezd 14 hodin 22 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 721 Vltava společnosti České dráhy linky R17 ze směru Praha Holešovice přijede k nástupišti druhému kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor Veselý nad Lužnicí a České Budějovice pravidelný odjezd 14 hodin 36 minut. K příchodu použijte výhradně nadchod.
pozor, rychlík číslo 721 Vltava, společnosti České dráhy, linky R17 ze směru Praha Holešovice, který dále pokračuje ve směru České Budějovice, přijíždí k nástupišti druhému, kolej první. Příchodu použijte výhradně na vchod. Pokračuje ve směru České Budějovice, pravidelný odjezd 14 hodin 36 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně nadchod. Prosím, pozor, osobní vlak číslo 2547 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Benešov u Prahy, přijíždí k nástupišti druhému, kolej první. Příchodu použijte výhradně na vchod. Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2547 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti druhému, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Benešov u Prahy, pravidelný odjezd 14 hodin 40 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně na vchod. Osobní vlak číslo 2542 společnosti České dráhy linky S9 ze směru Benešov u Prahy přijede k nástupišti první. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 48 minut. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2542 společnost České dráhy linky S2 ze směru Benešov u Prahy přijel k nástupišti první.
62 společnosti České dráhy linky S8 ze směru Čerčany přijede k nástupišti 4. kolej 6. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 59 minut. K příchodu použijte výhradně nadchod. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9062 společnost České dráhy linky F8 ze směru Čerčany, který dále pokračuje ve směru Praha.